Tak všechno jde tak, jak má. Tak. Takže ve třídě jsem vám rozdala všem papíry. Máte tam zapsat všechny rostliny, které tady najdete. A teď chvilku vydržte, já si odskočím. Ježiš. Jaký papíry? To je muška. Já je nechala doma. Já to nemám ani propisku? Žižovna, to bůh kaščula. Srna. Krásné. To je strašný tady. Strašná nuda. Nějaký rostliny. No, tak tohle je určitě zelenec. Ne, Kubo, ne, to je muškát. To nepoznáš podle listu. A je to zelený, je to zelenec. To bude bošek, vole. Ne, je to muškát. To je jablko. Jakube, to podívej se na vroubkování. Zelenec. Je to muškát. Napiš list. Co to bude? To list. Napište to. Je to zelenec. Děkuji. Jaký zelenec? Zelenec. Akorát ještě nechnete. Napiš to. Je to muškát. Máte? Ať můžeme jít dál? Ty jsi muškát. Ať buďte ticho s tím zelencem. Tak ne. Jdeme dál. Teď to bude celý špatně. Stejně by mě zajímalo, kam šla. Jsme ji docela dlouho neviděli. A stejně je to úplně trapný ten na program. Kdybychom šli radši někam do cirkusu. Tam je to mnohem lepší. Znáte to někdo? Ne. Já jsem si dělal takový. Počkej, tady prej má být někde blázinec. Blízko. Tak tam jde. Možná to patřilo k tomu. Tak možná tam bude, ne? Že se tam šel dělat. No. Jdeme. Můžeme se tam jít kouknout k tomu. Hele, ale my by se tam neměli chodit. Nám říkala, že to je nebezpečný, máme se držet pohromadě. To jo, ale ona tam možná bude. Co když tam bude? Tak tam půjdeme na rovnou. A bych sem tam radši nechodil. A ty tam nic nebude, ježiš. No jo, čekejte. Ježiš, je to jen opuštěný barák. No jak myslíš? Je zakopávaj půr. Ale jako už je teď docela dlouho nevím, jak bych mě chtěla nějak zavolat nebo začít hledat. Nebo kámo, ale on tady není signál. Já jo, no nemám. Není. Vůbec? Ne, já tady nemám ani jednu čárku. No nedělá. Tak zavoláme na ní. No tak, no tak zavolaj, ne? Paní učitelka! Paní učitelka! Paní učitelka! Ty vole! Co to bylo? Já nevím, kurva. Hej, měli jsme jí najít. Hej, ale pojďme rychle na... Co, snad se jí nic nestalo? Jak se asi odsaď dostanem? Ani nevíme, kde jsme? Paní učitelko! Co to tam je vzadu? Co se děje? Už nemůže. To je asi ona, ne? Měli bychom se tam jít podívat. Jdem tam. Ale počkej, já se bojím celkem jakože. Držte se pohromadě. No ale... Ty vozo, kde může být? Co se děje, sakra? Běžte jí pomoc. Rychle, pomozte jí! Pomozte jí, rychle! Ty vole, ona je mrtvá! Nemůžem jí tady jen tak nechat! Ty co, když to byl ten blázen někdo? Určitě utekl nějaký blázen, teď nás všechny zabije! To ne, to ne! Zavolejte sanitku, rychle, ještě jí zachráníme! Není signál! Co budem dělat? Není signál pořád! Ježiš, odkud to bylo? Slyšeli jste to? Ježiš,
já se bojím. Rychle, musíme jít dál. Pojďte, pojďte všichni dohromady. Dělej, utíkej, utíkej. Pojďte, jdeme. Pryč. Jsme všichni? Eddie, kde Eddie? Eddie! Eddie! Kde máme Eddieho? Eddie! Sakra, kam se strachy? Kdo to je? Zeptáme se ho na cestu. Haló, pane. Jemu vypadí mě. Haló? Kdo to sakra je? Co to má? Nechoď tak blízko, nechoď tak blízko, Adama. Halo, pane. Zdrhejte! Zdrhejte! Sakra! Ne! Ne! Au! Nech mě! Jau! Nech mě! Nech mě vejít! Boty Lacoste jsou nejkvalitnější vyráběnou značkou na Ašské tržnici. S našimi Lacoštěmi snadno zametete důkazy. Tyto boty doporučuje 11 z 10 vrahů. Zdravím, jmenuji se Emil Holub, tady jsem našel kameru, chodím do terciářského gimplu a byli jsme tady v parku na takzvaném výletě, jenže ten se trošku zvrhnul. Je dost možný, že jsem tady posledním přeživším. Je to asi hodně možný. Tady je to šílený místo. Nada! Čau, Radinku. Čau, Radinku. Ahoj, Radinku. Ahoj, Radinku.